den, jste nároční. Vítejte v Čečkovicích. Hledáte místo, kde budete mít naprosté soukromí, tak jako na samotě u lesa? Protože dnes pro vás máme rodinný dům, který je jako stvořený pro rekreaci anebo investice. Dům je čerstvě po kompletní rekonstrukci, vše je nové, v záruce a dům se prodává kompletně vybavený. Jeho celková podlahová plocha je ve dvou patrech, včetně wellnessu, 188 metrů čtverečních. Přízemí na vás čeká společenská místnost s kuchyní, jedna ložnice, koupelna a technická místnost. Na pozemku, který má 1070 metrů čtverečních, najdete úplné soukromí. Jsme poslední dům na konci slepé ulice, takže vás tady nikdo rušit nebude. Oblíbená Sečská přehrada je jen 10 minut autem. Jsme přesně ve středu republiky. Z Brna i Prahy to se máte hodinu a půl a nejbližší město Chotěboř, kde máte vše, co potřebujete, je odsud jen 10 minut autem. Jak vidíte, tak jsme poslední dům na konci slepé ulice, takže nemusíte mít obavy. Nikdo vás tady rušit nebude. Je tady dětské hřiště, udírna, stodola k večernímu posezení a luxusní wellness. V prvním patře najdete další společenskou místnost, další koupelnu, další dvě ložnice a celkem je tady v domě 10 lůžek. Zdejší wellness je plně vybaven. A vy jste, pane, taky plně vybaven. Doufám, že se vám tato skvělá nemovitost na klidném místě líbila. Pokud hledáte bydlení nebo zajímavou investici, tak stačí už jenom zavolat a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.